Tramvajová zastávka Štvanice na Hládkově mostě se v posledních 2 letech stala asi nejdiskutovanější zastávkou v Praze. Ale jestli vás snad novinky okolo této stavby minuly, tak už je otevřená a zastavuje zde linka 14. První tramvaje na pražský ostrov Štvanice jezdily od roku 1901, kdy sem byla prodloužena trať z nádraží Těšnov, tehdy ještě po provizorních dřevěných mostech. Od té doby se párkrát most nebo návazné tratě proměnily, ale pořád zde tramvaje zastavovaly, aby byl významný rekreační ostrov v centru města dobře dostupný. Situace se začala zhoršovat až 1978, kdy byla zprovozněna severojižní magistrála. Ta totiž vede i tudy po dnešním Hládkově mostě a už od otevření začínala být zaplněna auty. V té době navíc skončilo metro C na Florenci a od stanice vyjíždělo mnoho autobusových linek do severního města, které tu též zastavovaly. Nicméně kvůli automobily přetížené silnici na Hládkově mostě v roce 1984 ostrov o všechny zastávky přišel. Autobusy byly ukončeny na nově otevřené stanici metra Holešovice a tramvaje tudy projížděly bez zastavení. Ostrov na Vltavě, ale je z podstaty věci poměrně zvláštním místem. A ne, že by si to místní správa neuvědomovala. Za první republiky zde vznikl hokejový stadion, dnes již zbořený. A tradičně je Štvanice také místem pro tenis, včetně velkého stadionu, dnes též spíše nepoužívaného. Bohužel nedostatečná údržba i třeba povodně zapříčinily, že budovy na ostrově poměrně chátrají. Stejně na tom i zbylá zeleň a jedinou dnes fungující částí ostrova je tak asi divadelní prostor Vila Štvanice. Praha i okolní městské části se proto snaží celý ostrov renovovat. Tomu by mělo na pomoci i lepší zpřístupnění veřejnou dopravou. Po několika neúspěšných pokusech o vybudování lávky na východním konci ostrova se alespoň v létě 2015 rozhodlo o zavedení přívozu mezi ostrovem a oběma břehy. Jelikož přívoz jezdí jen v létě, ve stejném roce při havarijní opravě trati na Hládkově mostě si městská část domluvila opětovné zřízení zastávky Štvanice pro tramvaje. Jenže to nebylo tak jednoduché. Silnice se od roku 1984 nijak nezměnila a zůstaly tu i zálivy od autobusových zastávek. Co se změnilo, je vytížení silnice. Dva pruhy jsou ve špičkách úplně plné aut, takže jakékoliv omezení dopravy způsobí nemalé zácpy. Záměrem proto bylo pruhy pro auta odklonit autobusovými zálivy tak, aby vznikl prostor pro tramvajová nástupiště. Ačkoliv byla stavba takto prezentována, přesvědčte se sami, že moc odkloněné nejsou a spíše došlo k jejich fyzickému zúžení. Po velké kritice veřejnosti s ohledem na bezpečnost cestujících, tedy policie z provozní zastávky nepovolila a vytyčila další požadavky na její úpravy. Jejich zapracování trvalo dlouho a dokonce se myslelo, že městská část pokus o znovu zavedení zastávky vzdala. Ale pomalu se snažila a 25. března 2017 úspěšně tramvajovou zastávku Štvanice otevřela. Je na znamení a stále čelí kritice, že je zbytečná a drahá. Tak teď si pustíme záběr, kolik lidí využívá. Toto je běžný obrat cestujících, hezký víkendový den. Řekl bych, že obnově ostrova pomáhá. Takže pokud vám nevadí lehce neudržovaná zeleň, nebudu nikoho od návštěvy odrazovat. Zastávka Štvanice získává 71%.